Dobrý den, vítejte u dalšího vydání Středočeských novin. Přinášíme vám informace o výměně krajské vlády a prozradíme vám, co bylo příčinou rozpadu bývalé koalice. Dozvíte se také, o čem jednala Rada asociace krajů České republiky a jak se vyvíjí situace okolo integrované dopravy na Kladensku. Zastupitelstvo Středočeského kraje rozhodlo o změnách v krajské radě. Kraj nadále povedou představitelé hnutí ANO spolu se sociálními demokraty za podpory komunistů. Středočeská koalice hnutí ANO, Starostů a nezávislých, ODS a nezávislých Středočechů se rozpadla jen pár dní po volbách do poslanecké sněmovny. V nové radě usednou představitelé ANO a sociálních demokratů. Rada bude vládnout jako menšinová s podporou komunistů, což se nelíbí bývalým koaličním partnerům hnutí ANO. Že radu bude podporovat KSČM, no tak to je prostě hold vývoj v této naší společnosti, že na to lidé přestávají být hákliví, my na to jsme hákliví stále. My pouze podporujeme na základě společného programu, respektive priorit, které jsou nám vlastní, tu změnu ve vládě Středočeského kraje, protože si myslíme, že to bude změna k lepšímu. Ideologie na půdu komunálu nepatří. A potvrzuje se to v mnoha obcích, v mnoha městech, kde komunisté jsou v radách s velmi pravicovými stranami, ať už je to ODS nebo TOP 09 a ta koalice tam funguje velmi dobře. ANO žádné ideologické hranice nemá, to je prostě hold jejich styl dění světa. Když trošku zaprousím do té vysoké politiky, tak ty poslední volby ukázaly, že už to o té ideologii dávno není. Proto jsme tak úspěšně vyhráli a je to jenom o tom, že politika se posouvá směrem k občanům. Já si myslím, že to je správně. A pokud pořád budu ještě hejtmanka, doufejme, že ano, tak udělám všechno pro to, aby jsme zůstali komunálem a nehráli si tady politické hry, které se hrajou v parlamentu. Společných témat a záměrů mají noví partneři ve vedení kraje, tedy ANO, sociální demokracie a KSČM, více než dost a týkají se hlavně dopravy. Prioritu má dálnice D3 a rozvoj železnice. Věra Dučková, televize Praha. Za chvilku vám prozradíme, proč se vlastně krajská koalice rozpadla, ale nejdřív přehled krátkých zpráv. Rada Středočeského kraje schválila záměr výstavby dvou důležitých dopravních staveb budoucího obchvatu Rakovníka. Finanční náklady na projekční a stavební práce představují celkem 734,7 milionů korun a budou hrazeny z integrovaného regionálního operačního programu, případně z jiných evropských či národních dotačních titulů. Galerie JCM na zámku Dobříš představí tvorbu výtvarnice Šárky Meissnerové-Gruntové. Setkat se tu budete moci s anděly, vílami a dalšími nadpřirozenými bytostmi. K vidění tu budou také ilustrace k veselým i poetickým dračím pohádkám. Zavítat se můžete od 7. listopadu až do 13. ledna. Areál Munínec, který je již řadu let známý jako největší středočeské lyžařské středisko, zahájil sezónu. Díky nové technologii Snow Factory se i letos stal prvním místem v Česku, kde se začalo lyžovat. Hosté zdejšího hotelu se zároveň mohou přihlásit do nové lyžařské školy. Příčinou konfliktu ve vedení kraje se staly krajské investice v gesci hnutí Starostové a nezávislí. Radní za hnutí ANO byli nespokojeni s nízkou úrovní čerpání investičních prostředků, což podle nich brzdilo rozvoj kraje. Řízení odboru krajského investora nově připadne sociální demokracii. Ta nedostatečné, pouhé 6% čerpání prostředků na investice delší dobu ještě z opozičních lavic kritizovala. Samozřejmě je to složitý odbor, tam je i velká zodpovědnost, je tam i velká kompetence a já se domnívám, že na tomto odboru nebo ten radní musí být takový, který je rozhodný. Já si myslím, že tady byla určitá obava, aby ty některé projekty potom se nedostaly do nějaké jiné fáze. Bývalý radní za Starosty a nezávislé Martin Macháček, který měl investice na starosti, přičítá své odvolání snaze o transparentnost a pozornost obrací k nedostatkům v práci svých kolegů. Já jsem si udělal analýzu všech investic z plánu investic a zjistil jsem, že tam, a červeně jsou investice, které prostě vůbec nepřišly na
odbor krajského investora. To znamená, že to prostě věcně příslušní radní nedodali. Jo. Jim se ze stanem nevládlo dobře, my opravdu důsledně, jako ten politický subjekt, který to deklaroval, jsme trvali na změně ve Středočeském kraji, na otevření oken, na změně té atmosféry, na transparentnosti, na jasném zadávání veřejných zakázek. Chápu to, ale ten kraj se nemůže zastavit, a jelikož rozpočet je od 1.1. do 31.12. a v tom září bylo 6%, tak to vypovídá o tom, že někde je chyba. My se budeme snažit, aby sociální demokracie, aby ten odbor fungoval tak, aby se toto neopakovalo. Na investice ve Středočeském kraji čekají nejen silnice či železnice, ale také třeba zdravotnictví, sociální služby nebo životní prostředí. Jana Peterková a Věra Dušková, Televize Praha. Aktuální témata samospráv, jako je například financování sociálních služeb nebo opravy silnic druhých a třetích tříd, projednávali krajští hejtmani na 7. zasedání Rady Asociace krajů České republiky. To se konalo v příjemném prostředí zámku v Liblicích. Rada Asociace krajů projednávala řadu témat, ale tím stěžejním byly peníze na opravy silnic druhé a třetí třídy. Bylo to jedno ze zásadních témat, které jsme dneska projednávali. Zjistili jsme, že v rozpočtu, ani rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury na 2018 nejsou peníze. Což je vcelku vtipné, protože samozřejmě náš požadavek je mezi 4 až 5 miliardami korun a to se držíme při zemi. Hejtmany hlavně trápí, že do poslední chvíle nevědí, zda peníze ve fondu budou a kolik. Takhle, když to máme plánovat a připravovat ty stavby a nevíme, jestli ty peníze dostaneme a nevíme, kdy je dostaneme, tak se to velmi špatně dělá. A my se také dozvídáme v březnu, v dubnu, v tom lepším případě, že ty peníze jsou. A pak samozřejmě pro všechny ty, kteří nám tu službu zajišťují, je problém najednou ve vrcholu stavební sezóny schánit lidi, techniku a tak dále. No a pak se dostáváme do situace, že najednou v srpnu začnou všude stavět a lidi nám nadávají, že se nikam nemůžou dostat. Situaci chtějí hejtmani řešit s novou vládou. Že pokud nebude vůle dohodnout se s novou vládou o tom, že by tam bylo pravidelné financování prostřednictvím státního rozpočtu nebo Státního fondu dopravní infrastruktury, tak se musíme začít bavit o změně rozpočtového určení daní. Kdyby byl zohledněný, ať už je třeba počet obyvatel, nebo délka silniční sítě, nebo i jiné faktory, které v tom kraji jsou specifické, protože my jsme to počítali a pokud by byl jiný způsob, o kterém jsem mluvila, tak bychom mohli dostat o miliardu a kousek navíc. Rozpočtové určení daní stanovuje, kolik který kraj dostane z daňových výnosů a v současné době vůbec nereflektuje počet obyvatel ani obrovskou zátěž středočeské silniční sítě. Věra Dušková, Televize Praha. Integrovaná doprava na Kladensku ještě stále není ideálním příkladem komfortní a spolehlivé přepravy cestujících. Regionální operátor pražské integrované dopravy má na Kladně stále co řešit. První týden zavedení integrace Kladenska do pražské integrované dopravy od 26. srpna dopadl špatně. Během týdne kvůli nedostatku řidičů ČSAD Kladno nevyjelo hned několik stovek autobusů. Tak hlavním důvodem byl nedostatek řidičů, protože dopravce ČSAD MHD Kladno i přes příslib zajištění dostatečného počtu vozů a řidičů nebylo schopno dodržet ten původní harmonogram. Dopravce až do posledního dne vlastně nás neupozornil na to, že mu nějací řidiči chybí. Dvakrát se odsouval začátek integrované dopravy. Já se domnívám, že se měl ještě posunout, pořádně prokomunikovat, protože já teď, když vidím, jak ta integrovaná doprava funguje, tak to způsobuje víc problémů než komfortu. Byl jsem zklamán tím, že firma, která to tam zajišťovala, tu integraci, tak to úplně nezvládla, nicméně musím poděkovat té nově zřízené organizaci Integrovaná doprava Středočeského kraje i pražské integrované dopravě, která skutečně udělala maximum a nahradila ty spoji jinými dopravci. Regionální operátor pražské integrované dopravy pravidelně kontroluje dodržování jízdních řádů a je odhodlán situaci dále řešit. Dopravce si objednává řidiče a vozidla od jiných společností v poměrně velkém rozsahu, ani přesto není schopen zajistit všechny spoje, tak budeme zjevně nuceni to nějakým způsobem řešit, ať už odebráním některých dalších linek dopravci ČSAD, MHD Kladno, nebo případně redukcí jízdních řádů, což bychom ale opravdu dělali neradi. Případné větší úpravy jízdních řádů linek by přicházely v úvahu v prosinci, kdy je termín pro celostátní změnu jízdních řádů. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.
Doprava je prostě problém. A nejenom na Kladensku. Zajímá vás, jak se dá řešit? Tak se podívejte na náš středočeský magazín. Zatím na viděnou.